Ahoj. Přemýšlíte nad bleskem Canon Speedlight 580EX? Pojďte se na něj podívat. Zoomovací výbojka, rozptylná destička s odraznou deskou. To vše samozřejmě měl i předchozí model 580EX. Pojďme se tedy podívat na to, co je zde novější. Na první pohled patrná patice, která se úplně jinak uchycuje a retuje oproti starší verzi, kde bylo klasické šroubovací kolečko a dotahovala se aretace k sáním fotoaparátu. Teďka blesk velmi jednoduše. Nasadíte, zacvaknete. Zaskočí pojistka. Velice příjemné je to, že kontakty jsou chráněny proti vlhkosti. To znamená, nestane se vám, že i když máte nasazený blesk na fotoaparátu, budete chtít fotit a nic. Dále velmi dobře a příjemně hodnotím ovládací prvky, rozložení ovladačů, které jsou na 580C. Došlo k inovaci několika prvků, došlo k předělání krytu baterií, což je taky velmi dobré, protože předtím, co si budeme povídat, nebylo otevírání úplně ideální. Teďka je přístup k bateriím perfektní, všechno sedne tak, jak má, je cítit utěsnění gumičky, které jsou i v tomto krytu, tak, aby se nedostala vlhkost dovnitř tohoto blesku. Po zapnutí vidíte blesk ihned naběhne, rozsvítí se buď červená nebo zelená kontrolka. Pokud svítí červená, znamená, že již můžete fotit, ale kondenzátor není nabitý na plný výkon. To znamená, když byste fotili třeba sérii snímků, může se stát, že blesk nebude stíhat dobíjet a nevystačí třeba na celou sérii. Pokud se rozsvítí zelená, je nabito na plno a můžete bez problému fotit. Samotné ovládání blesku, jak jsem říkal, je velmi jednoduché. Velice krásně se nastavuje všechno, co potřebujete. Blesk funguje v několika základních režimech. Je to ETTL, manuál a stroboskopický efekt. Blesk samozřejmě zoomuje výbojka podle ohniska objektivu, jinak samozřejmě můžete manuálně nastavit. Automaticky blesk zoomuje 28 až 105 mm. Manuálně můžete přepnout na, hned se podívám, tuším 24. Ano, na 24 mm. A pokud použijete vestavěnou rozptylnou destičku, tak blesk vysvítí i neuvěřitelný objektiv 14 mm. To znamená pro krásný širokouhlý záběr, pro interiér naprosto bez problému. Jak vidíte, s pomocí rozptylné destičky dosáhnete perfektního výsledku. Pojďme se podívat na obsah balení Canon Speedlight 580EX římská 2. Samozřejmě krabice, obal brašnička do brašny na blesk, aby se vám nezničil, nepoškrábal. Držáček, na kterém nyní nám stojí 580, samotná 580. A pak zde máte český, polský, maďarský a slovenský návod, takže si můžete vybrat. Samozřejmě nechybí ani záruční list.